děje? Čau kluci. Ahoj kluci. Ty si vždycky Ondráška na to vyfotit a on mi vždycky zavře oči, ne? A mám Ahoj. jednu fotku, kde má otevřený oči. Čau Máťo. No, tohle to nás zajímá, víš? Ty modelko jedna. Ahoj. Co se to děje? Čau. Kluci. Co se to děje? Tak co, bude nějaká Ty akce? jsi nějaký nejistý. Bude nějaká akce. Ty jsi nějaký nejistý. Kuku. Tak, ručička se spojuje, ano. Já nechci být asi. Matýsku, on s tebou nechce kamarádit asi. Víš? Ty jsi padělka. Hele. No jsou zvyklý. Jo. Nebo se Máťa k němu takhle vždycky otočí taky. Ale pohled z oka do oka. Co to bylo? Takhle kouknem z druhé strany. Co se tu tam děje? Tam je nějaká interakce. To bylo. Počkej. Tady nebude interakce s tady tím. Kdo je tam? Pošaháte se? Tak. Pozor na oči. Modlíku. To není Matýsek nás. To není Matýsek váš, ale je to taky Matýsek. Je. Dobrý? Dobrý je to, víš? Dobrý je to. Kuku. Kuku. Co se to děje? Počkejte, mu ulízne z pěsinku, jo? No. Je blízko, viď? Hoď, co to je? Kdo to je? Tak, a už si na něj udělal názor a jde